Dnes jsme si k rozhovoru pozvali technického ředitele našeho klubu Vlastimila Čedílka. Já se vás nejdříve zeptám, v jakém stavu bylo naše hřiště po podzimu a jak, co všechno připravujete na jaro? Tak naše hřiště už je 4 roky po regeneraci, to znamená pomalu na konci životnosti. Dařilo se nám v loňském roce ho držet v odpovídajícím stavu, tak aby hráči měli dobré podmínky. V podstatě se nám to dařilo až do konce prosince, tam jsme trošku doplatili na to, že poslední 2 zimní prosincová kola jsme hráli doma, tak po posledním utkání to hřiště dostalo zabrat a bylo ve stavu špatném, ale snažili jsme se dát dohromady tak, aby i jarní část se odehrála na solidním terénu. Pomohla k tomu i netradiční lehká zima? Tak jako určitě to uvidíme na jaře, jo, do toho prosince nám to nepomohlo, ale to, že není sníh, že se nemusí tak dlouho topit, tak by to mělo být ku prospěchu toho terénu. V minulém týdnu proběhla tady v Liberci jedna akce, která se právě také týkala údržby trávníku, tak jestli můžete prozradit, o jakou akci se jednalo? Tak byl to kongres Mezinárodní organizace trávníkářů, těch lidí, kteří se starají o travnatá hřiště, mužstev první a druhé ligy. Tahle organizace je nejenom u nás, ale vznikla v Anglii. V podstatě je to setkání všech trávníkářů 32 profesionálních oddílů a první den byla část taková teoretická v hotelu Babylon, kde přednášeli i zahraniční hosté, předávali svoje zkušenosti. Druhý den potom byla praktická část tady u nás v areálu Unisi, kde byla výstava techniky různých firem, které vystavovali to, co se používá při údržbě jak trávníku přírodního, tak umělého. Při této akci byl oceněn i jeden z našich pracovníků, tak jestli můžete prozradit více? Tak každý rok při téhle roční výroční konferenci nebo kongresu je oceněn vždycky jeden člověk, který má nějaké velké zásluhy, podíl na přípravě hřišť pro ligová mužstva. Tento rok volba padla na Mílu Zemana, který už více jak 40 let věrně a dobře pracuje v našem klubu. To znamená, že jsme rádi, že i na našeho člověka bylo pamatováno. Fanoušky bude určitě zajímat i rekonstrukce, chystaná rekonstrukce hlavní tribuny, tak kdy se s ní začne a co to bude znamenat pro diváky? Tak my jsme původně předpokládali, že začneme už na podzim, ale potom z různých technických stavebních důvodů to bylo přesunuto až na jaro léto letošního roku. Ta přestavba začne 14. dubna předáním staveniště. Firma musí mít splněný úkoly za 12 týdnů, to znamená v první polovině července předá zpátky. Pro nás to znamená to, že poslední 30. ligové kolo s Baníkem Ostrava nebude hlavní tribuna k dispozici a nebude na zápasy nadstavby. Jedná se o opravu kovové konstrukce, oprava sváru, oprava šroubů. Bude se vyměňovat i krytina a především se bude vyměňovat část plechu za průhledný materiál, tak aby jsme odstranili to stínění, které tady léta bylo, že nám na třetinu hřiště za celý rok nezasvítilo sluníčko. Zmínil jste už, že trávník je na konci životnosti, tak co se v létě bude dít s ním? Tak my jsme při hodnocení za loňský rok obdrželi teda kategorii B, 22 bodů. Je to 6 kategorií po 5 bodech a tam, kde jsme na to nejvíce doplatili a dostali jsme 0 bodů, je právě floristické složení. To znamená, je tam lipnice roční, která je v podstatě plevel pro trávník a my už té lipnice roční tam máme více jak na 50% povrchu. To znamená, musí se ten trávník zrenovovat a vyměnit. Byly 2 možnosti, buď to sloupnout a zasít a nechat vyrůst, ale na to je potřeba 8 až 10 týdnů přestávky, což nám není umožněno mezi koncem jednoho ročníku a začátkem druhého. To znamená, po sloupnutí se bude pokládat koberec travnatý na celou plochu. V tomhle spolupracujeme a bude to dělat firma Agro Česká Skalice.
a současně využijeme toho, že trávník půjde dolů, že budeme komplet renovovat a vyměňovat i závlahu, neboť tady už leta jedeme na starý systém 10+2 postřikovačů od firmy Perot a přecházíme, tak jako má Mladá Boleslav nebo Slavie Praha, na systém Rainbeard a bude to 16+8 postřikovačů z meteostanicí s dálkovým ovládáním, s vyhodnocováním počasí. Kromě hlavního hřiště se staráte i o další tréninková a areál na ledce. Tam je něco nového, jak zatím fungují vlastně dvě hřiště nová na ledce? Tak na ledce jsme otevírali v loňském roce, kde se zrenovovaly plochy, značně se rozšířily, vybudovali se tam šatny, tam běží normální provoz, využívají to především naši mládežníci, ale i A a B tým občas na trénink. Tam se nic zvláštního pro letošní rok neplánuje, tam všechny ty práce byly v uplynulých dvou letech udělány.